Tak zdravím, tak přednou jsem vypnul teď, tam jsem vám sdělil, proč nerad říkám durovým akordům dur, ale major a molovým akordům říkám minor. Jo, tam jsem v tom proslovu do vysvětlení vysvětlil, proč já chápu jenom stupnice durový nebo molový a akordy jako nebo malou tercí. Jo. Líp se takhle budete učit. Jo. Nebo líp pochopíte tu hudební teorii. Takže teď se vrátím k té školice, já si to synchronizuju. Asi moc kecám, než dělám, že jo. Asi víc kecám, než dělám. Takže co teď? Řekl jsem, že se podíváme na ty arpeggia přes čtyři struny. Asi by bylo ještě záhodno něco vám ukázat na ty jední nebo dvou strunách. Ale je to takový dost problematický, jo. Když se hraje přes šest strun, tak ono většina ta práce potom je asi tak na těch spodních dvou strunách. Jo. Protože jestliže jezdíme ty rozklady, takže když tady hrajeme takhle to z druhé polohy, to Gčko, takže já to, co zahraju tadyhle vlastně na spodních třech strunách, tak já potom můžu zahrát tady na Ačkový struně vejš, na krku. Takže už to budu hrát přes pět strun, jo. Tady už to mám o oktávu, jo. Takže ono, když tady děláme tu práci přes ty tři struny, my to potom může hrát i přes pět strun, tady dokonce i přes šest, jo. Máme stejný tóny, jo. Takže ono, i když, jak já říkám, to hrajeme tady přes ty spodní tři, takže tam děláme největší práci, jo. Protože když hrajeme ty lomený arpeggia, takhle dobrý se naučit transponovat vlastně ty polohy toho jednoho akordu. Jo. A ještě asi bych měl taky říct, že když budeme hrát vlastně v genderové stupnici, kde ty akordy nealternujou, to znamená, že vám nepřechází do jiný stupnice, molový nebo durový, příbuzný nebo zvýšený o španělský kříž, to je o celý tón, co dělá, že se to zvedá, tak my můžeme na celou tu pasáž té skladby hrát jenom ten G-durový akord. To jsem někdy v tom minulém profilu ukazoval, jak prostě to jde dělat. Že nemusíme tam nic jiného hledat, proto pro mě to G-durový arpeggio G7-9, jo, nebo G7-6, jo, nebo jak to pojme, se mi tam prostě harmonicky vejde. Jo. Když tam půjde G, Mi, C, D, jo, tak já, když ho budu pořád to arpeggio hrát s průchozími tóny, tak tam nic neskazím. Jo. Protože je dobrý ty arpeggio, jako to říkám já ho beru jako stupnici. S průchozími tóny, kde tam vyhrávám potom tu genderovou stupnici, anebo klasicky bluesovou, jo. A já tu bluesovou většinou kombinuju s třema bluesovýma. A to je, když budu hrát z Gčka, tak je to G bluesová, je to C bluesová a D bluesová, jo. To znamená, mám potom z toho 11-stupňovou nebo 11-tonovou stupnici, jo. Ale když se budu držet jenom tý G durový, G7, 9, tak tam to pomůže líp, než to hledat v nějakých teda durový stupnici, jo, nebo bluesový. Protože vždycky je lepší, když ty melodické tóny nejsou hodně blízko vedle sebe. Jo.
Proto třeba tam pentatonika zní melodicky, protože má ty tóny docela vzdálený. A ono, to solo takový, když máme hodně teda melodický sola, se začínají z tercie, jo, takový ty durový, a mluví většinou z té kvinty. Jo. Že oni ty molový spíš ty spodní kvarty a ty durový spíš ty terci a začínají, jo. Jo. To začne jako zpívat, jo. Takže ono... Nejlepší, když ty tóny jsou trošku dál od sebe, když to budeme brnkat. Jo, lepší je. Jo, když ty tóny jsou od sebe, já jsem teď hrál arpeggio a určitě mi dáte za pravdu, že ta druhá varianta, když jsem ty tóny dával ty intervaly dál od sebe, že to zní pro ucho přijatelnější, takový melodičtější, jo. Jo, takový. Jo, takhle jsem to zahrál zase v rozloženým arpeggiu. Myslím si, že ta melodie je daleko lepší, jo. Jako když... Takže používám ty arpeggia vlastně jako stupnici. Když hraju nějaký rock and roll, tak většinou já G7-9 je pro mě stupnice. Arpeggio G7-9 je pro mě stupnice. Zřejmě učitelé hudby na mě koukají s otevřenou hubou. Ale pro mě je to prostě stupnice. Jo. Když vemu G-dur. Hraju sedmičku, toniku, terci, jo. Pentatonika má pět tónů, ta venta má taky pět. Jo, takže když bych hrál durovou, sedmičkovou, je to prostě stupnice, jako pentatonika. Jo, nevím, jestli já to jenom takhle chápu, nebo to takhle bere i někdo jiný, a já jsem si to prostě takhle vybudoval. Jo. Pro mě je to přijatelný a líp myšlenkově v tom pochodu, když člověk improvizuje, se v tom myšlenkově líp orientuje. Jo. Řeknu, teď budu hrát jenom tu sedmičku a navážu to na bluesovou. Jo, anebo si tam zahraju ještě D7 do toho, že budu mít dva akordy, budu mixovat, znamená, budu to kombinovat, říká se taky frázovat, tak nemusím nad tím moc přemýšlet. Nehledám to jako začáteční, že hledá nějaký solo, jo, hraje G-dur a teď zkouší, jaký by tam zahrál solo, jo. Ani falešně neumím zahrát, jo. Jo, to ani neumím. Jo, takže takhle hledat solo se nedá, jo. Při improvizaci určitě ne, jo.
vlastně arpeggio s glizem. Vlastně si tam zahrál jeden trilek a solo je hotový, jo. Takže asi tak, takže zase nechám to kecání. Kdybych byl moc ukecaný pod video, nevím, jestli ty informace mají pro vás nějakou váhu, ale to jsou moje zkušenosti, takže asi bez nich to, co vám ukazuju, nebo jak já to vnímám, asi nemá smysl. Jo, asi tak nějak. Nemá jak na tu kytaru hrát. Takže přes 4 struny. Teď jsem vám ukazoval to lomení. Schválně vám to ukazuju v tom Gčku, abyste se naučili ty prsty opravdu roztahovat. Jo. A když to budete dávat tady vejš, tak to už to bude pohodička. Zase tady je problém, že tam ty prsty neposkládáte. Jo. Tam já už mám trošku jiný systém prstokladu, ale k tomu se dostaneme potom díl. Takže... Jo, tady máme ten lomeňák. Jo, než střídáme prostředníček. Jo, takhle. To je lomeňák. Už jsem vysvětloval, co je lomení arpeggio. Takže přes ty 4 struny, ono tady zrovna na tom Gčku, to je problém, jo? Protože je to tady opravdu daleko a tady ten prstoklad je krkolomný, jo? Takže my hrajeme toniku, terci, kvintu. A tady tu kvintu máme stejnou. Proč ji hrajeme tady? Aby jsme mohli hrát legato, jo? Tady ho nezahrajeme, jo? Takhle hraju G7, jo? Proto nehrajeme tady tu kvintu, jo? Zahrajeme si ji tady. Hrajeme tu oktávu, jo? Pak tady jdeme na tu terci, jo? Mělo by se to hrát prsteníkem, jo? Jo, takhle hrajeme přes 4 struny to arpeggio. Používáme ty hammeringy anglicky, legato, teda to legátový hraní, aby ty arpeggia jsme udrželi v taktu, jo. Protože, jak jsem říkal, jsme to hráli takhle to arpeggio, tak by to bylo hodně kostrbatý a nedostali bychom se tam vlastně do té rychlosti a otáčet ten takt, jo. Takže když bychom ho chtěli zahrát třikrát, jo? Jo, tam když otáčím ten tak pravou rukou, je to takový kostrbatý. Proto se využívá ta legátová technika, aby to arpeggio bylo zpěvný a mělo ten správný rytmus, který potřebuje. Takhle to nezahrajete, jo? Já ho zahraju, protože jsem to cvičil, no. Ale když jsem to začínal, tak jsem to nedával. Jo, protože když potom se učíte to lomeni legato, tak tam bojujete tady s tím, co vám vykládám, jo? Jo, tady s tím potom bojujete, jo, přes ty 6 strun. Takže to přes ty 4 struny. Tonika, tercie, kvinta, pak přeskočíme strunu. Jo, máme tady totožní tóny. Vidíte, že já to chytnu, to Gčko i tady to Gčko. Raz, dva, tři, čtyři, pět, jo, přes 6 polí. Já vám to schválně ukazuju, přes 6 polí, abyste se
zvykli ty prsty roztahovat. To je důležité. Soláky musí si protáhnout krkem a zadkem. Jo. Teda byl dobrý solák, pardon. Jo. Takže. Jo, to jsme měli G major s velkou trcí. Jo. A když potom hrajeme přes ty šest strun, tady hrajeme glis, jo? Nebo to můžeme zahrát zase tady tu dvojprstovou technikou do toho lomeňáku. A už se navázal na sedmičku, jo? No, když hrajeme hezky z Gčka, tak se to zvedá do sedmičky a jdeme potom do toho Dčka nebo D7, jo? To je takový standard. V té muzice takový harmonický postup, jo. Většinou potom, teda pak jsou takový ploužáky, kdy nám to jde buď do hmy, nebo do émy, že jo, do malýho G. Jo, to je zase trošku jiný slovosled akordů nebo harmonie. Takže tady, když potom hrajeme ten lomeňák. A pak si zahrajeme ze sedmičky tady ten klasický G. No. No jinak bychom hráli dvojprsták, jo. Jo. A zahrajeme si to ze sedmičky. Jo, jsem na zahrál bluesovou. Takže tadyhle. Jo, hraju zase genderový arpeggio. Takže. Jo, tak přes čtyři struny je to arpeggio. Co vám připomenou, že to opravdu musíte poctivě cvičit. Nesnažte se to hrát rychle. Doporučuji vám, nesnažte se to hned za začátku hrát rychle. Vždycky se to učte v pomalým tempu. Jako kdybyste u toho spali, ty prsty si tu hmatovou paměť zanesou do mozku. Jo? Vždycky to hrajte pomalu. To je druhý prstoklad. Pak začneme s kvinty. Jo. Buď teda si zahrajeme, aby jsme otočili tak, pracovat taky pravou rukou. Buď si zahrajeme druhou sedmičku, to mám velkou. Vždycky přidáváme o jeden tón navíc v tom arpeggiu, aby jsme ho víc zafrázovali, jo? Aby jsme tam měli co nejvíc not, jo? Když hrajeme třeba hard rock nebo metal, tak potřebujeme mít větší notový záběr, jo? Rytmický. Thank you.
Jo, to je tady to, končím tady v tom Gčku, jo. Jsem použil durovou stupnici. Takže učte se to opravdu pomalu. Můžete navázat potom na ten dvojprstový a pěkně si to vytáhnout přes dvě nebo přes tři oktávy. Jo. Takže takhle je to přes ty čtyři. Takže hraju tady ten. Tady to Gčko. Jo. Takže nehrajeme to tadyhle tou spodní kvartou, ale snažíme se hrát právě, když hrajeme přes čtyři. Jo. Aby jsme tam mohli zahrát ty dva legáta, jo, to je tady to. Tři čtyři struny. Takže mi když tady je druhý tři čtyři struny, to Gčko. Tady máme takový ten spodní hřeben, já hřeben říkám tomu, že to mám pod prsty, že to nemusím nikde hledat, jo. Takový sbíráte borůvky hřebenem. Pak máme druhý přes čtyři. Ten je hodně komplikovaný. V minulým videu jsem vám vlastně tu rozcvičku ukazoval. Abyste se to učili prsteníkem a malíčkem. A to tady zrovna v tomto přes ty čtyři struny, to arpeggio Gčkový, využíváme právě tady toho hmatu. Jo. Proto doporučuju cvičit ty kvinty. Jo. Tady to máme. Toniku. Tak zase daleko od sebe. Jo. Tady hrajeme kvintu. Jo. A takhle zase toniku oktávovou. Tady vlastně i v tuto prstokladu se nám dobře vyhrává ta gerilová stupnice. No, proto já říkám, že vždycky se učte v tom akordu hrát ty stupnice. Potom nemusíte někde zbytečně to hledat po hmatníku. Máte to pod prsty, já to říkám furt. Akord je základ. A stupnice máte pod prsty. To si musí ten solák uvědomit, nebo ten kytarista, který začíná. Jo, že to máš vždycky pod prsty. Jo, to máme pod prsty. Takže to arpeggio, můžeme hrát i tu spodní kvartu. Jo. Budeme hrát celý, nebudeme hrát to lamenu. Jo, ale budeme hrát tu kvartu. Do té tercie. Tady, když už to jsem vám jednou videu taky už ukazoval, že je dobrý se učit
tím ukazováčkem hrát ty kvinty. Jo, protože my hrajeme potom to arpeggio, tady to, ten tvar toho C-čka. Jo, takže abych zase nezaváděl. Takže tonika, tercie, kvinta, oktáva, tercie, oktáva a Dčko, jo. No tady to hrajeme tady těma dvouma prsty. Když tohleto arpeggio tady budeme vyhrávat, tak tady máme docela dost možností, jak ho frázovat. To arpeggio přidává průchozí tóny, jo? Vedlejší tóny. Jo, takhle jsem dolů sjel s durovou stupnicí. Jo? Takže ono takhle jednoduše, asi pro mě jednoduše, se dá pěkně improvizovat nebo hledat ty sola, jo. Nebo frázovat to arpeggio, jo, akord česky. Teď se jdeme tady do tuto. Jo, takhle máme přes ty čtyři struny. Transponovat, doufám, že víte, už se transponovat, je jenom, že si to zvedneme třeba do toho Ačka a zahrajeme ten samý prstoklad, jako máte durovou mlovou, mlový stupnice, tak se transponujou. Naučíte si jenom jeden prstoklad a jenom to posouváte, jak se vám ukazovat, tady to. Že hraju D majora a pak S, jo, nebo Dis, ono to v podstatě je jedno. Jo, takže jenom si transponujeme ty stupnice, to samé i ty arpeggia, jo, když vám to ukazuju Gčku. Tak si to zvednu o jeden tón, mám Ačko pod prstem a zase budu hrát A major, jo. Takže to hraju z Ačka. Zase to zvednu do Cčka třeba. Jo, zahrál jsem nemlich to samý, ten prstoklad, ale jenom měním polohy na tom prasci. G, A, H, C a tak dále. Jo. Takže tam potom říkám podstatný. Podstatný je, aby se ten kytarista naučil posouvat a transponovat vlastně ten jeden prstoklad. Jo. Jako jsou třeba důrový stupnice, jak jsem ukazoval, ještě neukazoval. Já hraju vlastně na jednu strunu tři tóny. To je důrová, G-důrová. Jo. Je tady hrozně velká výhoda, že tam vlastně na jedno brnknutí legátem hrajete tři tóny, což vlastně ta rychlost se tam násobí a je to bez minimálního úsilí. Jo. Jo, zahrál jsem přes dvě oktávy vlastně G-durovou stupnici, ale jak říkám, výhoda tam je. Vlastně třikrát brnknete a zahrajete celou stupnici, jo. A ono potom, když ještě tam přidáte bluzovo, jo. Jo, takže tam máme vlastně navíc jeden, dva,
tóny, jo. Zahrál jsem toho bluesový, jo. Takže já vlastně na jedno brnknutí, na jednou zahraju raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jo. Takže hned na bůzovou, jo. Takže tady... To je moje pre, takhle já vyhrávám dudový stupnice, jo. Pak se vyhrává samozřejmě ta spodní, ta buď ji teda hraju... že hraju to horní H, anebo se... Pro mě je jednodušší nebo rychlejší, když já si tam můžu někde zahrát vlastně to legato. Jo, to legato nám vlastně zvyšuje tu rychlost, jo, protože my nemusíme zatěžovat tu pravou ruku. Tam hraju i ty tam akordu, takže akord máme tady, že jo. Tak je dur, jo. Takže asi takhle, myslím si, že dnešní hodině a dnu času, který jsem vlastně video tady viděl na stopáž 30 minut, asi ukončím, aby zase video nenudilo. Udělal jsem nějaký proslov předtím, než teda videa dělám. Takže mám to asi o tím tady pod video, ty odkazy, mám tam jeden proslov nebo dva proslovy pro ty, co zajímá, jak se připravuju na video, nebo jak se připravuju na kytaru, jak se rozcvičuju a tak dále, jak relaxu předtím, než to video udělám. Takže tam linku budete mít pod videem. Nepospíchejte žádnou rychlostí na ty arpeggia, hrajte je opravdu pomalu a tu rychlost zvyšujte, jo. Nesnažte se to hned, když to někde vidíte na netu a některý ty lidi, kteří to střílí od pasu a kulometem, jo, to víte, že to musel nějak nacvičit, nebo to i se stříhal, nebo si to nahrál pomalu, jde to udělat, nahrál pomalu a pak to zrychle třeba jednou tolik, že o to vypadá, že to hraje ukrutně rychle. Můžu vám to předvíct. Jak bych dokázal vlastně takhle podvádět taky, jo. Já nepodvádím, já hraju všechno naživo, všechno improvizuju. Takže jak doporučuji, hrajte to opravdu pomalu. Ten prst to klace, snažte ještě přimačknout ten prst, jo. Já jsem to tak dělal, jo. Ještě si tam takhle dělejte vibráto na to. A oni ty prsty dostanou takovej ten nátisk, jo. To jako tom peťák, taky musí udělat nátisk, aby vůbec ty tóny mu nezněly falešně. Takže zatím opatrujte se, doufám, že jsem vám zase nějak inspiroval.